se někdo těší. Ještě to udělejte jednou a bude to neplatný pokus. A máme odstartováno, že novici jsou na dáze, vaše jeden nechal nic na hodě. Odáte do svého, naše kvěstí a jiný do středu. Jak to bude vypadá na hodotech? Kopy, padá, kopy, padá. Dává čas, který je 17.27. Ale hopy, já si tam půjdu lehnout.